Jdem. Už to jede. Fajn. Kotlar vyklučuje. No. Domluv kotlar. Chtěl bych vás představit na dvě šestáka ze Strakonic, Amerika. Jo. Chtěl bych vám ukázat, co je to zač. Co to je vlastně Láďa šesták. Plzeň Bory. Láďu, ukážeš jim to? More, jaký máme krásný umývadla, hej, to bude pojď. Dobrý, jo, musí vole, jo. Kam jsem, jo? Jo. Pičo! Dobře. Čo, neříkám, že to nebolí. Co chceteš vidět? Ukážem salto třeba, nebo něco. Právou, rybičku, ukáž rybičku. Hej, říkám. To je co, more? Jo, jo, jo. Tady ne, pauzo. Jo.